Dobrý den ze studia regionální televize. Vítejte u posledních červnových těšínských minut. Střední škola hotelová, obchodní a polygrafická slaví v tomto roce 140 let od svého založení. Při této příležitosti vydala publikaci, jejíž křest proběhl minulý týden na Střelnici. 140 let historie odborného školství v jedné českotěšínské střední škole. Tak se jmenuje kniha, kterou hotelová, obchodní a polygrafická škola vydala v rámci oslav významného jubilea. Na publikaci jsme pracovali skoro 3 roky. Začali jsme se spolupráci s paní historičkou Muzea Těšínská, paní magistrou Ilonou Pavelkovou, a vlastně takhle vznikla ta popisná historická část, to hlavní jádro knihy, které zachycuje odborné školství od tovarišů až po současnost. Pak jsme do té publikace ještě vložili 2 části. Část o rozvoji školy, hlavně po druhé světové válce, no a potom současnost školy, takže publikace má 3 takové hlavní kapitoly. Má 336 stran, je celobarevná, no a je krásná. Kniha je určena především absolventům, kterých je v novodobé historii už 17 tisíc. Cílem té publikace je vzdát hold těm dřívějším generacím učitelů a žáků, ale v té publikaci jde také o to nastartovat novou éru naší školy, takže věřím, že ta škola má budoucnost, světlou budoucnost, a věřím, že ti další učitelé a ti další žáci budou stejně úspěšní a stejně zapálení a budou mít rádi tu naši školu tak, jak dosavadní. Mezi stálé sympatizanty školy patří nejen absolventi, ale i bývalí učitelé a ředitelé. Se školou jsem v kontaktu, samozřejmě, už jsem jenom tak vizuálně, píši si a voláme si s kolegy, takže vím, jaké tam jsou změny, že tam je třeba nový obor tiskař, o který jsme už usilovali před těmi 20 lety, a tak jsem rád, že se to podařilo a že ta škola se rozvíjí. Přál bych ji, aby měla stále stejně kvalitní a dobrý učitelé, jako měla, samozřejmě i vedení, a aby měla tak slušný žáky, jako byli tenkrát. Já doufám, že to je dnes stejné, protože když srovnávám žáky z jiných škol, kde jsem teďka ve Středočeském kraji a vzpomínám na naši školu, tak je to nesrovnatelné, naše škola měla velké plus. I žáci si pro školu připravili dárek ve formě multimediálního muzikálu ze života školy. Toto představení vypráví o komisařce Evropské unie, která vymyslí soutěž o nejlepší školu na zeměkouli, osloví všechny školy na zeměkouli a vybere si z Česka tedy školu v Českém Těšíně. Ta třída je hrozná, ale nakonec se začnou připravovat, budou soutěžit v několika předmětech. No a nakonec samozřejmě zvítězí před Čínou a New Yorkem. Já jsem dost zkušený, mám slabost pro ženy. Vím, co je třeba. Láska a vztahy, to je můj chleba. Českotěšínští včelaři uspořádali na začátku června 2. ročník včelařského dne v Dolním Žukově, na kterém prezentovali svoji práci a včelí produkty. Na návštěvníky, kteří se o včelařství zajímají, čekala ukázka medobraní, výroba svíček ze včelího vosku, výstava včelařské činnosti a ochutnávka medu a medového pečiva. Včelařský den, který jsme připravili nejen pro včelařskou obec, ale také i pro všechny zainteresované, kteří mají zájem se něco dozvědět o včelách, o životě včel, jak se pracuje kolem včel. Je tady spousta možností se podívat, jak vypadají uly, jak vypadají staré medomety, jak se točí med. Je tady připravena výstava, jsou tady vystavené různé modely ulu, medomety, další drobnosti, které se běžně ve včelaření používají. A venku zase můžeme mít takový společenský čas, kde bude probíhat přednáška a je možné koupit také od včel nějaké produkty. Můžeme koupit tam nějakou kosmetiku, ale také i nějaké zakusky, medovníky, koláčky, různé perničky. Tak to všechno je připravené na dnešní den. Je to v podstatě 2. ročník. Začali jsme podle toho, jaký úspěch to bude mít, přemýšlíme o tom, že i do budoucna bychom chtěli v tom pokračovat. V českotěšínské organizaci je 78 včelařů, kteří se pravidelně scházejí každý měsíc.
Mezi problémy včelařů, které společně řeší, je především nákazová situace mezi včelami. Dodržovat musí předepsané veterinární pokyny a pravidla Republikového výboru svazu včelařů. Obhospodařujeme 500 včelstev přibližně. Letos jsme měli jedno pozitivní stanoviště na mor včelího plodu, které jsme museli zlikvidovat. Naštěstí to byl včela s jedním včelstvem, takže tam taková škoda strašná nevznikla. Počasí v letošním roce je nevyspytatelné a komplikuje práci i včelařům. Myslím si, že začínalo to celkem dobře, i když se opozdila jaro, protože bylo hodně dlouho zima, ale teďka ten poslední čas, ty dva týdny, to bylo hodně těžké, protože nám hodně pršelo a nemohli jsme do včel a nemohli jsme také i vybírat med a dále pracovat se vším, co potřebujeme kolem včel dělat. Jak takový rok včelaře vypadá, jsme se zeptali jednoho z organizátorů. Sezóna začíná vlastně na jaře, když se včelstva budí a kdy vyletávají z úlu, čili začíná rozvoj včelstva. Pak začínají snužky, když začínají květinky kvést a stromy, tak začínají snužky, je první medovraní, tak jak si v této době. V letošním roce je to trošku, počasí nám moc nepřeje, čili snužka byla nějaká, ale nedalo se jít do úlu. No a pak ještě bývá druhá snužka v červenci. Koncem července je konec sezony, včelstva se léčí, krmí se. A jak poznáte, že zrovna teď se má stáčet med? To už každý včelař zná, když se podívá do úlu, vidí snužka, že je a když je úl zaplněný. Někteří včelaři mají dokonce úlové váhy, že to poznají na váze prostě, jak tam přibývá a podle toho určí, podívá se do úlu a určí, kdy bude vybírat. I druhý ročník včelařského dne se těšínské organizaci povedl a nadšencům a příznivcům včelaření už nezbývá nic jiného, než se těšit na příští v pořadí už třetí ročník. Už několik let pořádá Dům dětí a mládeže meziškolní sportovní soutěž základních i středních škol o pohár starosty. Slavnostní ukončení soutěže proběhlo minulý týden. Ocenění získali jak školy, tak sportovci. Od září do května soutěžili žáci českotěšínských základních i středních škol v desítkách disciplín, které prověřil jejich fyzickou zdatnost i smysl pro týmovou hru. Soutěž probíhala ve třech kategoriích. Žáci prvního stupně, žáci druhého stupně a studenti středních škol. Soutěže o pohár starosty města v kategorii prvního stupně se zúčastnilo 5 základních škol. Ty soutěžily v 8 sportovních disciplínách. Nejvíce bodů nazbírala a pohár starosty získala Masarykova základní škola. Žáci druhého stupně základních škol soutěží o pohár starosty už 18 let. Sportovci z 5 základních škol a gymnázia se letos utkali v 16 disciplínách. Pohár starosty vybojovala polská základní škola na Havlíčkově ulici. Studenti českotěšínských středních škol bojovali od září do dubna v 13 disciplínách. Mezi nimiž nechyběla atletika, volejbal, florbal, basketbal nebo silový víceboj. Nejvíce bodů získali studenti gymnázia s polským jazykem vyučovacím, kteří s 19-bodovým náskokem porazili druhou obchodní akademii. Součástí vyhodnocení poháru starosty bylo rovněž ocenění nejlepších sportovců všech zúčastněných škol a také vyhlášení vítězů Florbal Cupu a Kopané. Od pátku 14. do neděle 16. června se v Českém Těšíně konaly soutěže krajského kola mladých hasičů a dorostu pod názvem Hasičský plamen. My jsme navštívili sobotní závody, ve kterých soutěžila kategorie mladších a starších žáků. O postup do celostátní soutěže družstev mladých hasičů soupeřilo v sobotu celkem 6 týmů z celého Moravskoslezského kraje. Čekali na ně 4 disciplíny. Tato soutěž je na stadioně v Českém Těšíně konkrétně poprvé, protože organizujeme tuto soutěž my v okrese Karviná jednou za 6 let. Jako první museli mladí hasiči absolvovat štafetu CTIF, což je západoevropská verze štafetového závodu hasičů. Jedno 400-metrové kolo atletického stadionu je rozděleno na několik štafetových úseků. V těch jsou instalovány nejrůznější překážky a úkoly. Navíc dochází ke klasickému předávání štafetového kolíku. V této disciplíně se tak spojuje hned několik faktorů. Preciznost splnění úkolů, vzájemná souhra při předávání štafety a samozřejmě rychlost. Na celém okruhu je rozmístěna desítka rozhodčích, z nichž každý hlídá určitou část závodu a každý rozhoduje o trestných bodech.
Barvy českého Těšína hájili v sobotních závodech mladí hasiči ze Stanislavic. Ve štafetě CTIF doběhli mladí hasiči ze Stanislavic s horším časem než soupeři, ovšem bez trestných bodů. Mohlo to být lepší, nepodařili se tady hadice, ale nebylo to až tak jejich chyba. Které části si běžela? Já jsem podlízala. To je hlavně o tom, aby ta tyčka nespadla. Když spadne, tak se musím vrátit, zase ji zvednout a znova podlézt, jinak bychom byli diskvalifikovaní. Po štafetě byl na řadě požární útok CTIF. Od české verze útoku se liší řadou překážek a praktických i poznávacích úkolů. V útoku běží opět celé družstvo. Soutěžící musí například prolézt plátěným tunelem nebo sestavit příslušenství ke stříkačce. Zatímco jeden z týmů stříká vodu na terč, další musí zavázat několik uzlů dle návodu nebo přiřadit správné příslušenství k obrázku. Děti ještě čekaly klasické disciplíny, jako je štafeta na 4x60 metrů a klasický požární útok. Problém jsou ty sprinty, že ti 15-letí kluci třeba mají už ty sprinty takové, že máme velké věkové rozdíly, takže jeden to třeba nadežené, ale druhý už ztratí, že tak. Hasiči ze Stanislavic obsadili v celkovém hodnocení 6. místo. Do celostátního finále soutěže Hasičský plamen postoupili v kategorii žáků a dorostu hasiči z Těškovic z okresu Opava. Vítězství v kategorii dorostenek si vybojovali hasičky z SDH Tísek z okresu Nový Jičín. Dům dětí a mládeže zve všechny malé i velké na Tropical Party, což je zahájení letošní celoměstské soutěže Prázdniny 2013. Akce plná zábavy se uskuteční v sobotu 29. června od 10 hodin na městském koupališti. Můžete se těšit na opravdu zajímavý program. Klauna Hopsalína, vystoupení tanečního souboru DDM Kanafas, soutěže, trampolíny a skákací atrakce. Pokud bude pršet, akce se přesune na neděli 30. června. Hned 1. července pak začíná oblíbená akce Prázdniny 2013. Občanské sdružení AV pozve děti ten den od 13 hodin do svého centra Podzvonek na oblíbené kvízy. Třeba 4. července budou pro děti připraveny venkovní aktivity v parku u základní školy na Slovenské. 13. pak budou moci tvořit s Johankou ve stejnojmenné kavárně. Seznam všech akcí Prázdnin 2013 najdete na plakátech ve městě a také na internetových stránkách Domu dětí a mládeže na www.ddmtešin.cz. Z těšinských minut je to vše. Ty další uvidíte až 9. července a pak co 14 dnů. Během letních prázdnin totiž budeme zprávy premiérově vysílat každé 2 týdny. Jménem celé redakce vám přeji příjemné léto a někdy příště se opět těším na viděnou.